tvpodkarpacie.pl. Thank you.
Poučili sme sa zo zápasu s Úniou, lepšie sme korčulovali, bol lepší pohyb, nasadenie. Základ víťazstva už sme si pripravili v prvej tretine, tromi gólmi. Ja si myslím, že stretli sa veľmi dobré mužstva, hralo sa takticky z obidvoch strán. My sme dotajili s niečím, čo sme si povedeli a to nám vydrželo do prvého góla, kde sme hrali dobře taktične, kde sme to mali pokryté, ale bohužel udělali jsme dva fauly a Sanok nás potrestal první dvě převahy 100% gólově, to za toho stavu 2-0. Pak jsme zrobili ještě takový blend ve střední terci, kdy jsme dostali třetí gól a tak zkušená družina, jak je Sanok, už si třígólový výsledek nebo třígólový náskok nenechal vzít a už to bylo těžké se do toho zápasu vrátit. No, zrobili jsme více blendů a Sanok nás potrestal, to ještě asi vše. TV Podkarpacie.pl